Vítejte všichni zpátky v další epizodě Old Realms. Jsme tady teďko v téhle nádherné taverně, kde jsme v minulé části skončili. Jsem tady nadlábnutý a můžeme se asi odsud vydat směrem k Drakenhofu. Kam teďko vlastně směřujeme celou tu dobu, kde bychom eventuálně měli potkat nové nepřátele. Přesně tak. Myslím, že už jsme i v minulé části tak nějak bojovali proti nějakým novým skupinám a teďkonc bych rozhodně chtěl zaútočit na nějaký ten Chaos Portal. Myslím, že by tohle to mohla být opravdu velká sranda vidět moje driády a mojeho obrovského entiáka, který prostě bude útočit na ty Chaos debílky, víš co? Na ty, co jdou přímo z pekla na tebe, chápeš? A otevřou si tam ten portál chaosu. Tohle to myslím si, že bude velká sranda. A tentokrát nemám žádné úplně jako silné kouzla, nic takového nemám, takže možná, že to pro nás taky trochu bude i nějaká jako výzva, jo, protože tenkrát, když jsem hrál za upíra, za Nikolause, že jo, tak to bylo extrémně easy kástit všechny ty kouzla, které dávaly masivní damage. Teďka je to trošičku jako víceméně nerfnuté, nebo aspoň teda momentální můj stav, můj charakter není úplně, oh shit bacha, není úplně nejsilnější. Já nevím, jestli je úplně dobrý napad tam takhle nalítat, takže prosím vás, pojďte rychle zpátky, děkuji, než se tam něco stane. Nechci úplně o vás přijít, mezi tím tady každopádně zkusím vykástit nějaké další spely. Mám ještě 5 many, no bohužel nemám teďko žádné požehnání, tak znamená, že regenerace many je tak jako víceméně velmi, velmi špatná. Ale, 19 damage, nadhra. Ale já pevně věřím v to, že se za chvilku moje harmonie zvedne na takovou hodnotu, že potom ta regenerace many se zvedne a bude to v pohodě. Každopádně tyhle ty bitvy jsou velice, velice jednoduché pro nás. Máme dost silnou armádu, budu brát všechny zajatce, to se sakra píte, že budu brát sakra všechny zajatce. Je třeba teďko brát a je třeba teďko samozřejmě dál si ještě vydělávat. Máme teda peněz dost, něco ještě dostávám navíc díky mému kontraktu. Ale i tak je třeba prostě nestrácet vaše finance, OK? Protože bez financí vy nejste schopni nic udělat. I když samozřejmě ano, tohle je Bannerlord a v late gameu v Bannerlordu, tak tam je opravdu těžké nemít peníze. Co si sakra budem povídat, že jo? Kolikrát tady člověk má tolik peněz, že neví co s nimi, ale momentálně tohle to úplně není náš případ. Tak, tady město je obléhané. Tady to koukám, že Sylvánie to obléhá, jasně, to jsme ještě ve Stirlandu, což patří Bretonii. A Sylvánie je tady, Castle Drakenhof. No tak pomeždilína a tady jsou nějací Ungoři, což úplně, s nima úplně bojovat nechci, protože s těma jsme si užili až. Spíš bych chtěl tady potkat nějaké jako specifické nepřátele. Zároveň tady turnaj, takže pojďme teďko na turnaj v tom Drakenhofu. Jsem zvědavý, jestli bude taky jako změněný oproti vlastně minulém patchi, kde to víceméně bylo furt to stejné. OK, dívej na to. O můj bože, ty krávo, ta scéna. Dobré, vypadá to, že to je klasická teda bitva, au. Klasická bitva, ale ta scéna je podle mě jiná, taková nebyla, pokud se nepletu. Pevně v to věřím, že to opravdu takové nebylo. Tak, a 23. Najzla. Tak, hezky ho nalákáme, dáme mu tady backstabík. Ten můj už je nahitovaný, to znamená, pojď sem! Já skoro nic nedělám, že? Výho, krása stříhá nádheru a tohle máme. Noble týpečka, kámo, čum se na to. Koukej se na tu scénu, no škoda, že se mi to hnedka zruší, ty jo. Tak, dívej, máme tady krásnou kosu. Reaperskou kosu. A sakra. Já jsem doslova prorazil blok. Ty krávo, co jsem mu tam dal za damage. Bij ho. Nádhera. To jsou lepky doslova. Wow. Miluju tuhle scénu. Hej, reálně tahle scéna zatím moje top 1, jakože. To, že tady jsou fighty, to je úplně v pořádku. Takhle takový turnaj prostě být má. Ale prostě jako, co se týče vizuálu, tak tohle je z toho zatím jako opravdu nejlepší, co jsem viděl tady na tomhle modu. V rámci turnaju. Dobře on. Já jsem to posral, nevadí. Aha, shield bash. Ach jo, nenávidím ty štíty. A celkem mi to rychle ničí teda, a?
Za chvilku mám taky po štítu. A Bore celkem umí blokovat, nebudu lhát. To je dobře on. A zase je to ale Nobel nějaký, von Karstein. Není to nikdo asi úplně jako dobrý. A sakra, Glade Captain, no tak to... Oh, ne, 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 no tak tohle úplně nevím, dámy a pánové. Hej, můžeme si o tom promluvit, ženská, hej? Nemusíme jako tady to hrotit nějak. Tady kapitánka, Glade kapitánka úplně nám... Oh. Z jakého důvodu to jako blokují dost věcí takhle, že mimo z toho nedávají. Já ale tež jim dám 100% menší poškození. Co se sakra stalo? Ona měla 40 HPček, nebo jako jak to mám chápat tady tohle, Glade kapitánka asi nemá žádné HPčka. Co se stalo? Proč jsem jí dal na dvě rány? Dal jsem jí doslova jako kolik? 50 damage necelých? OK, OK, nestěžuju si samozřejmě. Absolutně si nestěžuju. Hele, Chaos Banner můžeme tež prodat. Dobrá bitva, ale dobrý turnaj, líbilo se mi fakt ta scéna. Opravdu, opravdu nádhera. A tady teďko jsme teda na území té Sylvánie. Nebudu rozhodně... co sakra se... Unbound? Proč ztrácím jednotky? Teda jednotky, životy? Já ztrácím životy. Já nevím proč. Co se sakra stalo? A dobrý, dobrý. Dobrý, už jsme v pohodě, už jsme v pohodě. Nejsem nějak jakože nemocný, jo, zase smrtelnou chorobu, jako mám nějakou, doufám, že ne, ty vole. Ale dobrý, vypadá to, že jsme v pohodě. Jo, jakože když půjdu tady, jestli mi to zase začne ubírat, to je fakt, že jo, ty vole. Takže já, když jdu tady na tohle území, tak mi to doslova ubírá životy. Protože jsem asi elf a na elfa tady působí nějaká jako síla. To by mě zajímalo, co by se stalo, kdybych já tady jako, kdybych tady zůstal po celou tu dobu. Co by se mi ubíralo život, ale já to zkusím. Počkej, já to zkusím. Dívej se, já tady půjdu do toho Waldenhofu. Dívej se, ztracím tady brutální. A moje jednotky taky jsou zraněné. Tož to jsem zvědavý. Tak počkej. Aj. Už jako nic? Takže to funguje jenom, když jsem takhle venku, jo? Já to s vámi z prdele zkusím. Co to s vámi udělá? Jako jestli mě to zabije, tak jako OK. Ale byla by prdele, kdyby mě to třeba přeměnilo, ne? Na toho nějakého temného elfa, víš co? To by bylo samozřejmě hodně zajímavé a další z feature přidaná do tohoto módu, která je absolutně jako šílená, jo, jestli to tak funguje. Takže to vypadá, že se to zasekne na 25%. OK, OK. Takže OK, chápu. Takže vás to úplně nezabije, ale prostě vám to sníží životy na 25% a zároveň vám to jako solidně zraní vaší družinu, jo, takže to je něco, čemu se asi budeme chtít vyhnout. Tady teda já nebudu moc jít do tohoto lesa, nebo tady do toho, na toto území. Ale wow, to je hustý, to se mi líbí tady tohle. Jo, že vy jako elf máte nějaké výhody, když jste prostě normálně na vašem území, ale v moment, kdy vystoupíte na nepřátelské území, respektive na tohle temné území, tak vám to prostě bere životy. Protože tam prostě je jiná magie, je to možná dané i tou magií, no. No každopádně tím pádem já tady nemůžu ale teda být, což teda úplně není. Což teda úplně nebylo v plánu, neočekával jsem to. Takže tolik k naší výpravě. OK, OK, nevadí, ale aspoň zase něco vím, víš co navíc. Takže paní, máme tady jeden camp, ten bychom mohli sejmout, máme tady toho Treemana. Jo, co by ne, pome Žilina, pome. Pome na to, shadery se nám kompilují, to znamená, že tady bude úplně jiná scéna zase. Nejspíš, možná, nevím. Útok! Jestli mi zase chcípne ten můj tribel, ten borec vysoký, velký. Můj stromovous, tak budu fakt na straně jakože. Protože on se absolutně vůbec nehodí do těchto z těch bitev prostě tady. Jakože absolutně vůbec. Každopádně dívej se, manu už mám zpátky. Bychom tady mohli auva vykástit toto, to by mělo nahitovat. Auva, já jsem mrtvý. A! Ah! Pomoc! Kráso.
Já jsem tady brutálně schytal prostě i z jejich lučišníků a jsem víceméně teďko na jeden hit. Jo, to je trochu nevýhoda být jako magič, být kouzelník, protože vy máte strašně lehkou zbroj, to vám dává jisté bonusy a samozřejmě jste rychlejší, ale samozřejmě zároveň nemáte ty rezisty, víš co, a to je prostě horší, že jo, to. Takže já tady zkusím teda neumřít. Ne, tuhle scénu už jsme to proměli, ty vole, tady s tím stromem přes řeku. No, nevím, proč se mi to kompilovalo znova. Ježíš, pojď, dělej. No, víš, že to jde. Do nich. A já si asi na duel s bandickým lídrem dám normálně můj armor. Patrně. Mám ho? Okej, týpek bez hlavy. Bíte ho, bíte ho. To je ono. Jsem taky zvědavý, kolik jich tady potom bude. Mám ho. Easy clap. Další driáda mi bohužel padla, nevadí, znova si je oživíme, že jo, jeden je zraněný. Tak, kde je poslední? Nechci tady to schytat. A zároveň si chci pošetřit ten spell. Tu moji zbroj, víš co. Ono by to mělo trvat celkem dlouhou dobu. Takže já chvilku počkám. A to je jaký? To je... Jo, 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 to je on, to je on. Ok. Chlapi, až ho najdete, řvěte po mně. Já si hnedka dám ten můj spell na sebe. Abych teďko samozřejmě nechcípl, jo? To prostě nechceš, víš co? A taky schválně, jestli ho budu stále mít, jakmile skončí tady tahle ta bitva, mini bitva. Aj, už ho mají. Tak. Dobrý. Zabijte ho, chlapi. Nájzla. Je po něm. Tak, a teď konc. Jsem teda zvědavý, kolik jich tady bude. Tož moc jich tu ale není. Moc jich tu není, tak to bych měl zvládnout, ne? Co? To bych měl úplně v pohodě zvládnout. Nebo třeba ne, no. Sakra, nemělo by mi to dát nějaké rezisty. No, nevadí. Takže právě to by měli dát i beze mě. Doufám, že se to neskončí nějak ta bitva, ale ne, vypadá to, že jsme v pohodě. Bí ho! Tyba, dívej se, jo, dívej se na to, on ho nedokáže hitnout, jo, to je to, o čem jsem mluvil. Dobrý, naštěstí tam byla driáda poblíž. Jo, on má prostě splash damage takhle třeba, nevím, metr a půl od něho, ale v momentě je pod ním, tak to je konec, jako. To je prostě konec, každopádně je to vítězství. Super, děkuji. A lutík si vezmu. Jo, takže, jak říkám, rozhodně neberte tady tohohle frajera na tyto prostě mise. Okay. Hele, tady jsou ale šrajny nějaké, Shrine of Sigmar. Když to udělám, tak nasere se na mě někdo od elfů, že jsem to jako udělal. I mean... Oh, o 20% více prestiže. Wow. To zní celkem dobře, že? To zní víc než dobře, 20 prestiže navíc. Neber to. Ok, prodáme zase na šlutí, který úplně nebudu využívat. Tak... 81 táců, dámy a pánové, to už si myslím jakože... Už to je na nějaké té úrovni. Beast Wizard, cože? Tohodle frajera jsem tu v životě neviděl. 20 táců pro tebe, pane, děkuju. To je někdo, kdo vyvolává nějaké jako beasty. Víš, jako vyvolávač v podstatě. Jo, někdo takový, to myslím, že by jako bylo hodně cool. Ale vyzkoušíme si to, jo. Já pokud najdu nějakou větší skupinu, tak to zkusíme. Jsem teda zvědavý. Art of Blade! Kamo, tebe nezvládnu, ok? Já jsem magič, já nejsem borec na blízko. Jo. Frajera, který má přebůstěné staty, toho absolutně nebudu schopný porazit, jakože vůbec. No, takže vůbec tady tam mě neskoušej, chlapáku. Nebudeme toto dělat absolutně. Čelíme teďko nájezdníkům beastmenských, to znamená, že jich je i celkem dost. 81, mají tam i 5 minotaurů, což teda jako bude asi možná trošku bolet. Nicméně počkej, já chci vidět teďkon teda toho mojeho společníka nového. Kde on se kraje? Nejsem si úplně jistý. On bude tady mezi těmahle určitě. Ha? To je on? Jo, to je on. Ulrikus. To je Ulrik, oh bože. Vzpomínáte někdo na
průchod z říší, ty vole, na tu sérii. A myslím, co to bylo. To nebyla Kaladie ve válce, to bylo to předtím ještě, kde jsme hráli za Ulrika. Což mimochodem byla jedna z vašich postav. Vytvořena a oni už vidí? Jo, vypadá to, že vidí. Střílejte, chlopaci, nebojíme se toho. Já jim tady zkusím dát taky nějaké spely do ksichtu. Tak, pojďme tady využít tornádo, pojďme tady využít nějaký ten blesk. No vidíš to, ty vole, tak. Jo, už něco málo dávám teda. Dáme si shield, abychom měli větší spellcraft. Tím se to dobře upgradeuje teda, musím uznat. Tak, co ještě můžeme dát? Nemůžem nic, já nám dostala manu zase. Nevadí. Co to sakra bylo? To jakoby vykastil to a samonul skeletony. Nevím, co teda samonul, ale znělo to fakt jak skeletony, nevadí. Dáme do útoku všechny. Já tady toto udělám, vykastíme další driády. To je ono, nabustujte to. Pořádně, ať to sviští na jeviště. A i ta stavka dává celkem slušné perdy. To je ono. Koho teda samonul? Já jsem si samonul driády. A ten zvuk, to 100% byl zvuk, jak se samonují kostlivci. Akorát, že to byl asi nějaký spell nebo něco. Kdo se kraví? No. Mně strašně přijde, že to dává strašné pecky, ale i tak ten damage není úplně velký. Musím jako smutně konstatovat. To možná fakt bude pro mě lepší tady normálně zabíjet s tou šavlíčkou, co tu mám. Která jako je už hodně slušná v rámci statu. Dobrá práce. Dvě zranění jenom a to jsou moji společníci, s tím se tak nějak počítá. 13 driad, kamo, chápeš to? A 57 rovných zajaců, hell yeah, to krásně vyšlo. Dobrá tedy, takže borec prostě jenom kástí spely a nic úplně extra nedělá. Což je asi v pořádku, nemám s tím menší problém. Ještě mě zajímalo, jestli já uvidím třeba ve spellbooku. Jo, uvidím, co on tady má za spely, tak to je hustý. To je hustý, takže Ulrikus, jo, on má tady toto, tu nějakou auru rezistence, což je fajn, a má šíp. Wow. No počkej, a já už můžu jako je taky učit? Nové kouzla? To je to, co nešlo, myslím, a teďka to tady asi jde. To potřebuji i hned vyzkoušet tady tohle. Protože jestli jde a vy reálně společníku můžete prostě kupovat kouzla, tak to je jako, to je game changer jak prase, dámy a pánové. Ečky, co to tady máme? Zase ti to, o můj bože, no tak pojď. Jestli já to dokážu dělat tady tohle, tak kamo, z těch lidí já udělám takové bísty kouzelnické, že to sakra svět neviděl tady tohle, jestli to fakt půjde, protože vím, že když jsme hráli za Nikolause, tak to nešlo, jo, nebo jsem to tam neviděl aspoň, že by šlo je učit novým kouzlům, jo. Takže oni vlastně byste měli tunu společníků, co kástí teda nějaké ty základní kouzla, ale bylo to takové o ničem, protože prostě ty kouzla prostě byly slabé. Tak toto bylo tež celkem o ničem, o tom se nebudeme ani bavit, jo? Jak jsem se krát nemohl trefit takovou obrovskou liniu. Tak jo, boys, střílejte, já bych asi rovnou jí poslal jednotky do útoku, nebudu se toho nějak bát. Do nich, i kavalery, to jsou zase moji společníci. Nádherný damage. Ty krásu, jestli toto jde, tak wow, jako těším se. Těším se z toho, jestli to opravdu jako takhle funguje. Děje se, enchant treatment, no najednou to jde, že, když tam máš ten splash damage, ty krásu 258, cože, wow. Jo, nicméně toto tím pádem, jako jestli to fakt bude, tak to znamená, že opravdu z nich uděláte totální neporazitelné frajery a co dávají totální pecky. A to je to, co jsem právě chtěl udělat, když jsem hrál za toho Nikolause vlastně v té minulé sérii Old Realms, že budu mít jenom právě tyhle ty společníky, kteří umí kouzlit. Protože víš co, oh shit, neumři, bí ho. Au, dobře, Minotaur si mu mojeho koně ani nechtěl. Jo, každopádně jak říkám, myšlenka. Wow, to co jsem chtěl udělat předtím, ale nemohl jsem to udělat, protože to myslím si, že to fakt jako nešlo. Tak teď jsem schopen to udělat, přesně tak. Pif,
Zapte ho, prosím vás, boys. Já mu nedávám damage. No, vidíš. Dvě ztráty, jeden Trickster a jedna Dryáda. No bohužel Trickster to mě mrzí, protože to jsou tyhle ty borky silné. Tier 7 prostě, mají brutální rezisty, ale já si nějaký Minotaury sejmul. Nedá se nic robit. A já jsem neprolatizace, že no, tak to bude hodně ohubu teďka se dostat do toho města. Aniž by mi neutekli. Pojď, dostaň se tam. Jo. Easy glap. Tak to, já potřebuji se okamžitě dostat do nějakého elfského města, stavit se za tou čarodějkou, za tou borkou. A jakože jestli jsem schopen fakt jako naučit ty svoje lidi něco víc, jo. Protože toto znamená fakt jako úplně jako něco, jo, tady tohle. Teď si vemte, že prostě každý z vašich společníků umí něco jako byly vichry smrti. Totální nářez, jo, jakože. Totální nářez. Tak jo. Spellsinger. Čau. Okej. Já to fakt můžu udělat. GG. Končím. To je konec. To je konec, kámo. Já je to můžu naučit, chápeš? No tak, chlapi. Myslím, že jsme dohráli, no. Já můžu svoje společníky učit novým spellům. No tak, děcka, jestli to fakt bylo předtím ta možnost, jak jsem hrál za toho upíra a jenom jsem debil a nevěděl jsem o tom, tak to se jako omlouvám, jo, ale toto jako mě teďka ho tak překvapilo, že ani není možné. Tak počkej, tady mám i tu kapitánku, kterou asi propustím, protože já teda tím pádem budu chtít mít jenom ty čaroděje tady. Což samozřejmě je nic proti té borce, jo, to absolutně ne. Já se s ní teda promluvím a bohužel teda tvoje zkušenosti a schopnosti není úplně to, co potřebuju. Byla si jako dobrá, ale ne úplně to, co vyhledávám teďkonc. Oh, Waywatcher, to je zase type, který nekástí teďko žádné kouzla. Nevadí. No tím pádem teda, dívejte se, já jsem tady by the way označil tuhle tu pevnost. Je to pevnost, se kterou máme jako frakce, jako jediná válku, takže tam se teďko hnedka vydám. Nicméně tady právě v těchto z těch místech bychom mohli potkat ještě nějaké další opravdu silné čaroděje, si myslím. Kteří prostě budou jako neskuteční, no. 100%. Je tady dost těchto z těch nájezdníků, já teďka budu na chvilku ignorovat. Protože potřebuji se dostat co nejrychleji tam. Další spellsinga. To je vončo, ale ty jsi jako z elfů, že? Já bych chtěl možná nějakého jako nekromanta nebo něco takového. Dobrá, já půjdu ještě tady kousek dál. Jo, protože tady tahle borka má nejspíš jako podobné kouzla, které mám já. Což samozřejmě není úplně špatně, ale já potřebuji mít větší variaci těch kouzelníků za mě. Nebo aspoň by to bylo, aby to bylo trošku zajímavější pro vás, vidět všechny ty společníky, že kásti více typu spelu a ne furt to samé dokola, víš co. Takže to je můj plán, no. Pojďme tady do tohohle města Uberstreik. A tady je Life Wizard, ten pravděpodobně bude healovat. Life Wizarda mám? Máme jednoho Light Wizarda, to je vlastně týpeček s tou Light magií v podstatě. Shrine Sigmar, jo, to můžeme tady jít určitě, děkuju. Co mi teďka ještě připomnělo, dostali jsme nový perk v našem Faith stromu. A to je tady hodně OP, protože dívej se na to, jo. Plus 500 zkušenostních bodů prostě v tom Faith, když čekáme vlastně v osadě, jo, když prostě jsme v osadě a takhle. A moje jednotky, které prostě jsou ty religious, tak mají větší rezistence pasivně. Nevím, co jsou ty jednotky, které jsou religious, jestli to jsou jako tyto. Ale asi jo. To bude asi ono. Jo, to budou ty jednotky, které si já vyvolávám vlastně. Campfire, dívej se na to. Medicine Scout in Atletica, jo, může být. Děkuju. To bude podle mě fakt tahle stá jakoby jednotka. O můj boží, vy se na to město děláš si prdel. Děcka, co jste to tady vytvořili? What the fuck? No tak to pojď.
Jestli taková, jestli tohle to bude i scéna, tak mě odjebe dekel teďka, chápeš to? A toto je prosím vás, Aldorf, to je ten, že jo, to je... Jo, Rakeland, jasně, Empire of Man. Jo, tak počkej, počkej, v taverně tu je někdo? Jsou Witch Huntři, ale to... Oni vyloženě nemají kouzla, to nechcu. Ale, co mě tady hodně zajímá, je ta scéna. A nějaké shadery, ale nemyslím si, že to bude jiné tady tohle. Ne, to bohužel není. To nebude ta scéna, kterou jsem teďko čekal, že uvidím, ale stopro to bude něco, co uvidíme jakoby v budoucnu. Dneska vyšel i nějaký další update na Old Realms, který si ale stahovat nebudu, nechci si úplně skorumpovat save. A tam stopro budou nějaké nové věci, já vám asi v průběhu dalších epizod nějakým způsobem zjistím, co to bude. Abyste taky jako viděli na čem ještě teďko jakoby se pracuje. A co ti vývojáři přidávají vlastně do této hry. A jsou fakt jako aktivní, jo, opravdu jsou. Opravdu cením jejich práci, je to tak. Nicméně už taky vím, proč mi uvírali životy, je to proto, protože ta země, ve které jsme byli, je prokletá. Jo, a to bylo vlastně tady i v tom perku. Tady, ano, prokleté regiony na mapě mi dávají menší damage v podstatě, za to, že se nacházím na tom území. Takže jakože tak, no, jako... Jo, takže jsou tady nějaké prokleté místa, které vám dávají tyhle ty negativní prostě efekty. To je přesně tady to, že vám to třeba snižuje životy. Jo, snižuje to životy vašim jednotkám. To je přesně ončo. Beast Wizard, zase nechci už Beast Wizard, toho už mám. Já potřeboval někoho s temnou magií nejlépe. Nejlépe jo. Nevím, jestli někoho takového vyloženě nenajdem. Oh shit. Jsou taky beastmeni, ale ti vypadají, ti mají trošku jiný název té skupiny. Mají tam koho? Jo, aha, takže jen Ungoři, jen se trošku jako jmenují jinak, jo? Foulhorn, Patrol. Ok, tak pojďte, no. Ale vypadá, že už mají trošičku větší sílu teda. Podle toho, co vidím. Ty vole, tak já se nemůžu absolutně dočkat, až budu učit moje společníky novým kouzlům, to je úplně že bomba. Akorát potřebuji najít opravdu nějakého toho ještě s temnou magií, co má. Aby samozřejmě to byla větší variace, kterou tady vyhledávám. Pojďme do nich. Nebudem se vůbec bát. Mají dva lučišníky, no tak dívej se, tak to můžeme úplně v pohodě zahrát trošku na safe, nemusíme na ně úplně nalítnout jako debílci největší. To znamená pěchota zde, střelci zde. Oni už možná ale půjdou, ne? No. Prost sakraví. Nebudu teďko na ně úplně ještě útočit, počkám, až se moji přiblíží. Tak a rovnou můžeme zkusit blesk a jaký to má range ještě, jo? Pojď. Dívej se, to prostě lítá rovně. Wow. To prostě lítá rovně, no. Co ten šíp? Tak nic. Ale bylo by tak sakradou, kdyby to trefilo. Tak jo, pojďme dál. Oh yeah, nový level. Jezdectví lepší. Tak se mi to líbí. Vy proč jste otočení kamu zády? Ej, jebe vám ty vole? To jsou moji společníci, prosím pěkně. Seznamte se, ano. Ach jo. To prostě není úplně něco, co chcete tady zažít. Tak. To jsem mysnul, nevadí. A dívej se, taky vykastil blesk, to je ono. Nevím, co úplně dělá teda větší damage, ale myslím si, že toto? Že by to mohlo dát větší damage? Zas ten zvuk, ty vole, těch kostlivců. Nevím, co to úplně udělá, ale prostě jim to dám, protože pro sakra ne. A Minotaurus. Toho netrefilo, myslíš, jako říct, jo? Toho prostě netrefilo, no. Tak jo, pošleme je do útoku, tady už podle mě nemůžou nic úplně dělat. Tady je fakt dobrý, že mají čistě pouze dva střelce jenom tady. Krása, ale jo, ty dryády to celkem jako krájí, že? OK, nádhera, pošéfeno. Bíte je. Au. Klasika, on to ani prostě nechtěl udělat, chápeš?
On mě úplně náhodně sekne. Takže pane, dobrá práce. Krása stříhá nádheru. Já si musím jen zjistit, co ty spely dělají, protože já už mám zase tolik, že nevím, co dělají prostě. Aha, počkej, to je... Oh, to je ten stůl Braskýpů! Cože? Tak to je jako jejich lordík, jo? To je někdo vyšší trošičku. Aj? Aj. S tebou teďko se utkávat úplně nechci, chlapaku, protože dívej se na moje staty, jo? Nemám úplný zájem tady jako s tebou cokoliv dělat. Aspoň teďko můžu každopádně otestovat, když čekám, jak rychle se mi tady vlastně ta víra bude zvedat. A máme zároveň i nový level, takže pojďme do kariéry a dívej se na to. Oh yeah, o 15 větší množství many teďko můžu mít. To je něco, co určitě potřebujeme. A do čeho to teďka hodím? Jakože... Využívám jednoruční, tak pojďme to hodit teďka do jednoručník asi. Stuarda už mám vymaxovaného, takže to je úplně v klidu. A měl bych dostat 500 teda bodů zkušenosti tady ve víře za den. Což není asi úplně tolik, ale v momentu, kdy vy tady regenerujete svoje životy, tak by to i dávalo smysl. By the way, tenhle týpek teda... má tu nějaké přátele. Tenhle ten frajer to jako, co to prostě je. Jo. Piusius de Dunk Tongued. Ano, to je přesně on. Má tady vyloženě i nějaký svůj lore. Což mi přijde taky hodně cool. Každopádně má opravdu mnoho nepřátel. A jediní jeho přátelé jsou tihle z chaosu. To znamená, že víte, co já udělám? Teď tady chybí ten text, ale... Ne, nechybí, aha, ne, protože to je podle mě ten lídr. Jo, to je ten lídr. Pojďme toho lídra nasrat. A pojďme popravit tady tohohle frajera. Jsou to týpci z Ungoru, ti tady nemají co sakra dělat, ok? Prostě ho popravíme a zbytek tady můžu hezky prodat. Trošku se mi tady zhorší vztahy s nějakýma těma jeho přátelama, ale ne nic, co by mě úplně trápilo. To v žádném případě ne. Oh, hold the fuck up. Ty krávo, za 12 000 sekiru, jo? Jako já nejsem někdo, kdo by sekiru využíval, takže be my guest, jako. Okej, nějaké rozrušené vztahy, nemám s tím největší problém. Ty vole, ale s kým vším se mi to zhoršuje, ty jo? Mělo by to být jen s těma, se kterýma on jako je nějak jako, víš, jako kámoš, chábr prostě. Ne se všema, ty vole. Tak pěkná, no. Nic se nedá dělat, jo, jako nějak mi to úplně nebrání. Hele, tady je Felix, máš něco tady? Ty zase nemáš úplně nějaké dobré věci, co bys mi... S čím bys mi byl k užitku, chlopaku? Chce to někoho konečně s tou temnou magií, stopro, ajaj, co to jako je? Co to jako... Ajajaj. Cápka to asi trošku nasralo tady to, že jsem ho popravil, no. No každopádně, dámy a pánové, náš cíl je tady tenhle frajer. Ej, já jsem to možná trošku... Oh shit! No dobré, to jsou jako války s klanama, že jo, pokud se nepletu. Jo, to jsou jenom beastmeni, dívej se. Ungrol, aha, počkej, co? Nevím, co se sakra děje, ale asi jsem ho neměl popravovat. Ungrol mi vyhlašuje samé války, co mám dělat? Pomoc, Ungrol, ty jsi mrtvý, jak můžeš vyhlašovat války, když jsi mrtvý? Oh my god, to jsem asi něco posral, ty vole, no nevadí. Nevadí, nebudem se zatěžovat tady tímhle. Oh, Celestial Wizard. Celestial teda. Už jednoho mám, ale. Ah, někdo jiný, prosím. Ne, můžeš přestat prostě, kámo, doslova, prosím vás. Vývojáři, fixněte to, kde se vám toto nebude zobrazovat po každé popravě. Prosím, děkuju. Já nechci nic říkat, asi jsem trošku zabagoval hru. Pomoc, tolik válek s tím jedním cápkem, co budu dělat? O můj bože. Už by to mohlo přestat, ne? Co říkáte? Kámo, dobré. Já ho budu muset kiknout, ty vole. Já ho budu muset normálně přes konzoli prostě jako zabít, nebo já nevím, Ungrol. Počkej, Ungrol. Borec je doslova mrtvý. Wow, má opravdu hodně nepřátel, musím uznat. Borec je doslova už mrtvý, ale vyhlašuje mi válku.
Stop! Co to je? Ty kráso. No já zkusím asi počkat, no. Jako co to jako je? Já jsem kámo rozbil hru, ach jo. OK, díky bohu za autosavy, ty vole, protože já jsem tu hru asi rozbil. Nešlo nic doslova udělat, Ungor byl mrtvý dávno a vyhlašoval všem válku dokola a dokola. Měl jsem tam vole 200 oznámení o válce, jo, takže super. Takže jsem to načetl znova, jsem tady vlastně před tou bitvou s Ungorem. Nic tak drastického, to si odehraju znova za kameru, abyste se s tím nemuseli potýkat znova. Každopádně myslím si, že pro dnešní epizodu by to eventuálně stačilo. V další části bych to viděl, že půjdeme po tomhle s tom cápkovi, který vypadá jako naducaně, hej. A je to náš teďko úhlavní nepřítel. Samozřejmě je důležité teď konc ho nepopravovat, protože se hra rozbije. Okay. Díky moc za pozornost, v popisku videa máte různé odkazy, které by vás mohly zajímat. Je tam taky možnost stát se členem tohoto kanálu, malinko mě ještě víc podpořit v mojí tvorbě a v tom, co, a vlastně v tom, co dělám. Moc mě to motivuje dál natáčet pro vás videa a tak dále. Díky moc a u další epizody. Čau.